přeji, aby se dobře četla, aby to šlo jedním dechem a aby tam bylo spoustu dobrých informací, o kterých vím, že Honza s Katkou jsou nositeli těch dobrých informací, tak doufám, že se jim to povedlo dát do té knížky a by to bylo srozumitelný a čitelný. Je to krásná příručka pro nejenom rodiče, pedagogy, učitele, ale pro nás všechny, protože nás vychovává společnost a tam je tak hezky ukázaný, jak můžeme ty malé tvory, nejenom malé tvory, nás všechny jako směrovat a jak je důležité je směrovat správně, jak jako se ovlivňujeme navzájem. Takže jí moc přeju spokojený čtenáře, hodně čtenářů. Vím, jak je těžký vlastně vychovávat děti, najít v každém to pozitivní, v každém ten jejich talent. Takže já přeju samozřejmě Honzovi a Kačce, aby našli co nejvíc rodičů, kteří budou chtít najít v dětech to pozitivní, opravdu najít ty jejich talenty a budou je v tom chtít podpořit. Pak tu knížku si najdou k ní cestu a budou za ní šťastní a rádi. Já bych knížce chtěla popřát hodně štěstí a hlavně, aby hodně rodičů si ji kupovalo, aby si ji přečetlo, aby se podle toho řídili, podle těch rad a aby vlastně všichni rodiče i děti byli pak spokojení, aby to fungovalo tak, jak má. Sebe a vlastně děkujeme nejenom těm, kteří nám s ním pomohli, ale hlavně všem dětem. Kniha je primárně určená rodičům, ale popřípadě i trenérům a umožňuje vychovávat nejenom úspěšné, ale i šťastné děti. Dává na to návody, jak poznat dětský talent, jak pomoci dítěti ze sebepoznání, jak to dítě přivést k tomu optimálnímu výkonu, tomu se říká flow, a jak ho v tom flow vlastně díky mentální odolnosti, kterou také rozebírá kniha, to dítě tam udržet. Rodičům může pomoci. Není to tak, že by nějaký rodič dělal něco špatně, to vůbec ne. Každý rodič svoje dítě miluje nade vše na světě, ale naopak někdy má těch starostí víc než radostí. Takže já přeju všem rodičům, aby měli více radostí i se svými dětmi, i se svým vlastním životem a doufám, že jim ta knížka v tom může pomoct.